Karel Čapek, věc Makropulos. Otázka nesmrtelnosti a umělého prodloužení života. Skvělá divadelní hra skvělého českého dramatika měla svoji premiéru na prknech divadla Dialog v Plzni. V tomhle roce, tuším, je to asi nějaká třetí nebo čtvrtá premiéra v tomhletom divadle, jinak tady se běžně dělá asi 17 premiér do roka. Čapková hra se do plzeňského divadelního života vrací po mnoho letech. Pokud jsou mé informace správné, tak naposledy se hrál v roce 85. A to bylo v bývalém divadle Dialog, soubor divadlo Dialog, a ti hráli ze života hmyzu. A věc Makropulos se naposledy hrála tuším v roce 1972. Titulní roli více než 300leté zpěvačky Emilie Marty, ženy, která je znuděna dlouhým životem, ale přesto se obává smrti, stvárnila Olga Ženíšková. Jsem Marty, Emilia Marty. Jdu k vám věci procesu Gregorova. Jakže milostná paní, vy se obtěží. Nejsem žena. Práce no, byla hezká, no, tak s Jakubem je radost pracovat. Tahle role je velkou hereckou výzvou. A co bylo pro plzeňskou Emílii Marty nejnáročnější? Text. Bylo tam hodně textu, takže pro mě text, naučit se ten text. Závěrečný monolog. Hruza. Já si myslím, že ta hra je nadčasová, takže my jsme se snažili to nezasazovat do nějaký konkrétní doby. Určitě to není modernistické pojetí. Takže, jak vidíte, jsem náležitě oblečen. Nicméně jsme přece jenom nedodržovali vyloženě ty 20. léta. Druhá premiéra hry Věc Makropulos v podání divadelního souboru Spodina bude uvedena v pátek 26. dubna v divadle Dialog v Plzni v 19 hodin.